Peníze z banky jsme zatím schovali u Paulího. V žádném případě jsme je nemohli hned rozfoforovat a tak jsme se rozhodli, že se u něj na druhý den stavím a vymyslíme nejlepší způsob investice. Měl jsem spoustu nápadů, co s takovou hromadou prachu udělat a byl jsem dost zvědavý na to, jaký plán má Paulí. To hajzlu, co to má kurva znamenat? Paulí! Do prdele, Paulí! Kurva prachy! Kde jsou kurva prachy? Do prdele, jsou pryč. To je snad zlej sen. Pauli? Same, tady je Tom. Pauli, je mrtvý, já... Do prdele, já to věděl. Tome, seš ve velkým průseru. Chtěl jsem Pauliho varovat. Salieri se dozvěděl o té bance a rozhodl se, že už to nemůže tolerovat. Bohužel nestihl jsem to včas. Tome, ale ty musíš rychle zmizet, teď půjdou i po tobě. Same, já... Kurva, nevěděl jsem, že to bude takovej průser. Řekni mi, co mám teď dělat. Co? Nemůžu přece jen tak odejít od Sáry a od dítěte. Tome, pomůžu ti, ale musíme se někde setkat. Teď je to pro tebe skoro všude nebezpečný. Co takhle v městské galerii? Fajn, za chvíli tam přijedu. Hele, já chci ti poděkovat. Víš, Pauli tady leží úplně rozstřílený, nevím na koho jinýho, než na tebe bych se mohl obrátit. Tome, to je v pořádku, jsem ti dlužnej. Díky, Same. Zdar lidi, já vás tady po dlouhý době vítám u tady té modovaný mafie, celkově prostě po dlouhý době, protože jsem prostě začal chodit do práce a chtěl jsem si dát taky trošku voraz od YouTube, aby jsem nedělal 24 hodin denně prostě furt něco, ať už je to rendrování, videí, stříhání nebo být v práci, chápete? Tak, tady si ukradnu auto. Vypadni z mýho auta! A pojedeme za tím Pítem nejdřív asi. Pak za Lukasem, to by mohlo být. Hej, tak ale co ti je? Nějaký nabroušený normálně dneska? Vůbec nechápu, co mu je? Proč po mně střílí? Chce mu ukrát jenom trapnou Kiu. Opravdu mě zajímá, dámy a pánové, co dneska dostaneme za auto od Lukase, protože si myslím, že by to mohlo být opět zase něco přeměněného, že to nebude ten Thor, a teď nevím, jestli byl žlutý anebo černý, ale to už je úplně šumák, protože si stejně myslím, že tam bude úplně jiný auto. Každopádně nejdřív musím teda za tím Pítem, aby jsem si nabral zbraně. Tak, policajti si mě zase nevšímají, to je úplně super. Přesně to, co potřebuju. Jo, tato mafie mě fakt jako chyběla. A už mám připravenou i Rise and Fall mod. Já jsem zvědavej, jak bude vypadat ten Rise and Fall. Jsem na ně fakt hrozně zvědavej, co tam bude a nebude, jestli tam budou třeba nějaký jiný auta, nebo jestli tam budou stejné auta jako v tomhle, nebo ne, jako v tomhle, jako v normální mafii, jestli mi rozumíte. Já se budu tvářit, že se tady nic nestalo, že všechno je v pohodě. Už jsme tady u toho Píta, tak já tam rychle vlezu, naberu arzenál a jedeme za Lukasem. Takže, hele, tady to parknu takhle, vylezu z auta, jdeme tam. Tak pojď, Píte. A to jsi zase ty, pojď dovnitř. A kde jiný by to byl než já? Podle mě sem nikdo jiný nechodí. Máte furt zamčeno, pane. Takže jdeme za Pítem. Nazdárek, tak jak se má Paulí? Paulí je mrtvej. Tak to si asi moc dobře nemá. Jak ho tak znám, určitě si to před posledním soudem pěkně posral. Jestli teda ovšem byl katolickýho vyznání. Asi vám ta vaše akce moc nevyšla, co? Vypadá to tak. No tak to asi budeš potřebovat nějaký zbraně, aby ses mohl pomstit, co? Vidím, že nikdy neopomeneš v obchodní stránku věci. Samozřejmě, to by byla velká chyba. Tak mi ukaž, co máš. Všechno tady pobereme, potřebujeme tohle, kalašníkov a to je v pohodě, to mi stačí. Tady máš prachy. Děkuju uctivě a ať ti ta pomsta pěkně vyjde.
Pauli si to zaslouží. Tak, čím větší arzenál, tím líp. Takže my jsme vyzbrojení, že už nevím ani kam bych to dal, popravdě. Zajímá mě, kam jako schoval to AKčko a všechny ty zbraně, co mám u sebe, ale to už je nepodstatný, tak nějak. Nevadí, nevadí. A já jsem si skoro myslel, že tady ty nadzemky jezdí dvě, že jezdí jak modrá, tak i červená, a ono to ve skutečnosti tak není. Ona tady jezdí jenom jedna. Tím, že prostě to je textu. Uhni. Uhni. Uhni, bábo. Tyba policaj. Ne, výborně, už jsme u Lukasa. Teď mi řekni, co vlastně budeme vůbec dělat. Já si to tak nějak nepamatuju, i když vím, že teda tuhle poslední misi jsme hráli, není to tak dlouho. Nebudeme mít teďka balíček? Ahoj Tome, vypadáš nějak sešle? To taky jsem a mám proto zatraceně dobrý důvod. Co se stalo? Na tom teď nezáleží. Hele, potřebuji nějaký dobrý auto, Lukasi. Věděl bych o jednom. Výborně. Co budeš dneska potřebovat? Potřeboval bych zjistit, kde se schovává jeden chlápek. Dluží spoustě lidem strašný peníze. A já jsem bohužel jeden z nich. A jak ho mám najít? Jedna kurvička, co je do něj zamilovaná, mu prej nosí jídlo a věci. Ale zatím nikdo nepřišel na to kam. Mohl bys ji zkusit stopovat a zjistit, kde se schovává? Já si pak za tím parchantem zajdu a vyřídím si to s ním. Kde ta holka dělá? Pracuje v tom samém hotelu, který si tenkrát ve 32. vyhodil do vzduchu. Když si tam na ní počkáš, určitě tě k němu zavede. A pak? Až zajde do domu, vrať se a jen mi řekni, kam šla. Okej. Okay. Jo, tak ne, balíček, tak tahle ta fuchtla. Vlastně musíme jít k tomu hotelu, ježiš, já na tuhle misi vždycky zapomenu. Takže si musím dávat bacha na bengáče. To mě nikde nezastavili. I když vlastně, ono to vypadá, že po mně jdou stejně jenom pěšáci, že... Jakoby ty, co jezdí v autě, si mě vůbec nevšímají. Ať už je to bugem, nebo nevím, čím to je. Ale je to zajímavý, prostě ty v autě si mě nevšimnou jen tak. Tady by snad normálně bylo jednodušší jít za ní pěšky, jo. Protože s tím autem to je moc rychlý, bych řekl. A dostat se k ní moc blízko je velice riskantní. Tudíž by to mohlo ohrozit jakoby celou misi a... Nemuselo by se to úplně povíst. Takže asi ji necháme trošku náskok, malinko. Je, yeah, hele, oni jsou jiný tach... jiný tacháč, jiný budíky. Tak to je hodně, hodně dobrý. Jo, počkej, oni... Můžu třeba... Ne, nemůžu se... To je škoda, škoda! Já jsem se chtěl podívat do toho interiéru toho auta. Jde to nějakým stylem? Funguje ten... Nefunguje. Škoda. Kdyby ten tachometr fungoval, tak by to byl luxus. Možná fungovali až ve dvojice. Jestli vůbec teda. Jo, pozor, ona mi utekla, já jsem na ní úplně zapomněl. Já se tady zabývám interiérem auta a tamhle mi fuchtla odchází. A teď přemýšlím teda jakože kudy to vzít, jestli to mám vzít až úplně nakonec s tou druhou ulicí, anebo hned touhle s tou první. Jako jsme to brali v té klasické mafii, já mám pocit, že jsme to brali tady tudy hned doleva. A to vezmu taky tam. Vím, že tak se to povedlo, tak to prostě tak udělám. Tamhle ne, blondská. Budu doufat, že si mě nevšimne. Prostě dělám nenápadnýho tady, jo. Strašně nenápadnej. I kde je tamhle? To bude ještě až po ulici dál 100%. Nešlo by to trošku jako přidat do kroku, paninko? Co? Nedalo by se? A hlavně, že jde jak kroutí prdílkou, chápeš, ty. A vidíš to, jak si jí houpou boky? To je, paninko, to by šlo. Kam pak jdeš, paninko, nechceš si na chvíli nasednout ke mně do auta? To? Asi ne. A o mě stejně neví. Ani nesmí vědět. Nemůže to fungovat jak v San Andreasku, že byste tady nabrali nějakou slečnu do auta a pak jakože, to by bylo docela zajímavý. Nějaký mod do toho aspoň by existoval. Vypadá to, že jsem na to kap. Zupa, takže já můžu jít teda zpátky k Lukášovi, ke Kaši Lukaši. Nočí kasa u Lukasa takzvaně. Tenhle ten úkol byl takový fakt celkem easy, akorát, že prostě trval dlouho. No. Jo, ale popravdě by mě zajímalo. Si v té galerii třeba nebudou nějaký jiný obrazy, nebo tak něco. Že jako neskoušel jsem to, víš co, ještě tam líst. I když tu možnost mám, ale ještě fakt jsem tam nebyl. Že to bude premiéra.
Proto jsem se rozhodl, že si ten poslední díl té mafie prostě musím natočit za každou cenu. Našel jsem tě, Lukasi. Bydlí v downtownu na rohu v ulici nad kostelem. Výborně. Určitě tě neviděla. Určitě ne. A teď to auto. Jasně. Víš, kde je ve městě autobazar? Myslíš nahoře u čínský čtvrti? Správně. Tak tam ho najdeš. Vylepšená verze jedinýho sportáku s náhonem na přední. A v čem je lepší než ten starý? Výkon, hochu. Má skoro o polovinu lepší akceleraci. I když na první pohled vypadá skoro stejně. Ale až si pro něj půjdeš, dávej si bacha. To auto není na prodej, patří majiteli toho bazaru a má tam na hlídání pěkně ostrý psy. No snad zvládnu. Jo, všechno zvládnem. Každopádně, dámy a pánové, ještě tady na vás mám takovou jednu otázku. A to je to, že mám možnost točit hry z PlayStation 1. Zkoušel jsem to, koumal jsem to, funguje to, nechá se to přes streamovací kartu a převodník na HDMIčko to jde. Akorát, že prostě ta grafika není úplně to, co bych si představoval, že to bude, jo. Protože v době, kdy vlastně PS1 jsem hrál, tak to bylo někdy na přelomu roku 1999, 2000 až 2002, dejme tomu, jsem hrál PS1. V té době mi ta grafika ale přišla fakt jako našlápnutá, jo. Jenomže teďka, když si pustím ty PS1-čkový hry a mám to puštěný tady na tom 2K-čkovém monitoru, co používám, tak ta grafika není tak úplně optimální. I když teda jako vypadá to líp než přes nějaký emulátory, co jsem zkoušel, jo, to jako každopádně, že to nedělá až takový jako centimetrový kostky, ale furt to není úplně ono. Takže dámy a pánové, jestli byste chtěli a měli byste zájem o to točení těch PS1 her, tak mi když tak napište do komentářů a já se pro vás pokusím nějakou hru vybrat a natočit. Hele, ale oni teďka pojedou bengáči, ne? Nějakou okolo se mě zahlíd předtím na tom. Nebo už jeli? Do prdele, už jeli. Ne, ale jeli jinudy. Nevadí, hele, já tady zkusím vykropit, prostě oni vylezou, klucajdíci. No, dobrý, pohoda. Jo, počkej, tamhle ještě jeden, to je přesně ten kámen úrazu, proto mi tady svítily pouta, nebo pouta zbraň. Tupé Eloisa, tak a teď se potřebuji dostat dovnitř. Nějak šikovně, ale zároveň, abych se zbavil těch čoků. Takže jeden je dole. Kolik tady má těch psů? Hele, zatím jsem narazil na 3-4. Kdyby jenom 4 tady byly. Říkám, my dostaneme Peugeota. To je 405, ne? Ne, 309. 309 žopet, jo. Jo, ale ten je. Se mi normálně vyplatilo se mít. Já jsem tady čekal teda trošku jiný auto, ale tak ten Peugeot je taky dobrá věc. Čekuj ten vejfuk, brácho, normálně. Taková roura tam, jo. Ale to by mohlo fičet, tohle z toho auto. No jo. Jo, ten Peugeot, to je bomba. Je škoda, že jsem ho dostal až teďka na konci hry. Zrovna toho Peugeota bych bral dřív. A místo toho Peugeota bych sem dal, já nevím, nějaký Mercedes, něco takovýho, chápeš? Nějaký jakože piano. To by mohlo být úplně good. To je taková škoda, že si tohohle Peugeota moc neužijem, no. Ale to nevadí. Nevadí, aspoň, že se s ním projedem. A když na to přijde vlastně, tak můžeme dát jízdu nebo tak. A můžeme se s tím Peugeotem projíždět celý dny. Takže jakoby extra, o nic moc jsme nepřišli, jenom prostě škoda, že jsme ho dostali až úplně na konci hry. No hele, a my už jsme teda u té galerie. Takže půjdeme na toho sama a teď jsem opravdu zvědavý, jak to bude vypadat vevnitř. Jako mohlo by to tam být trošku jinačí, než v originále. Vůbec bych se nezlobil, ale když to tam bude vypadat stejně, tak nesklame to, prostě mafie. Ale já si ještě, mám si přebít nebo ne? Co mám v ruce za zbraň? Beretu. Ale já si vezmu ten kalašníkov, ten si ale přebiju, než tam vlezu. A až teď tam jdu. Nehejbej se, parchante! A do prdele.
Překvapení. Nehledal jsi u Paulího náhodou tohle? Co to má znamenat, Same? Myslel jsem, že tu budeme sami. Situace se změnila, Tome. Musel jsem se rozhodnout, na čí stranu se postavím. A promiň mi to, ale postavit se na tvoji stranu, to by byla skoro sebevražda. Takhle to bude jenom vražda. Takže Paulího si zabil ty? No, spíš jsem mu jen zprostředkoval smrt. Stejně jako to udělám v tvém případě. Nějak dneska sršíš vtipem, tak tě ještě neznám. To víš, mám dobrou náladu. Věci pěkně vycházejí, našel jsem balík peněz. Aha, zabíjení kamarádu je asi velká zábava. Mám chuť to taky zkusit. Není to špatné, ale ty už to asi nestihneš. Nikdy není pozdě začít. Ty už v sobě nemáš ani kousek cti? Čest je irrelevantní. Tohle je obchod. A vy jste významně porušili jeho nepsaná pravidla. Ty dokonce několikrát, Tome. Možná, že cítím nějakou lítost, ale ta do obchodu nepatří. Zatím jsem si nevšiml, že bych rodině čímkoliv způsobil problémy. Opravdu? Ty jsi dělal, co jsi chtěl, Tome. Nezabil jsi Franka, nechal jsi jít tu děvku a pak ta banka. Ty si nesmíš dělat, na co pomyslíš, protože nic nevíš. Nechápeš celkové důsledky svých činů. Myslet má Don. Ty jsi nikdy nebyl velký myslitel, takže ty to asi potřebuješ. Já mám ale i vlastní pocity a vlastní názory. Názor Dona Salieriho je, že kvůli tvým pocitům nepůjde na starý kolena sedět do kriminálu. A já se s tímhle názorem plně ztotožňuju. Don Salieri tě měl opravdu rád, Tome. A já docela taky. Ale pobrečíme si spolu až na pohřbu. Jsi chudák, Same. Lituju tě. Ale jsem živej. Škoda, že už si těch peněz neužiješ. Ale neboj se, něco z toho dáme Sáře. Svobodné matky to dnes nemají lehké. Don se o ní postará. Není to takový nelida, jak si myslíš. Zbohem, Tome. Jsem rád, že jsem tě poznal. Postarejte se o něho, chlapci. A ať se moc netrápí, je to můj přítel. Jo, já se moc trápit nebudu, tomu věř. A sakra. Beretka, beretka. Dobře, jeden je dole. Tenhle ne, střílej do mě. Já bych se ještě musel umět trefit a pak by to bylo v pohodě. Počkej, kde je? Tamhle je. Já bych si mohl změnit sensku. Tak, tohle je lepší. Tohle je na mafii určitě lepší. Tak, super, super. Jo, počkej, on tam je další. Tak to ne, takhle. Tak to ne, takhle, frajere. Si na mě takhle vyskakovat nebudeš. A ještě bych si měl asi přebít. Počkej, kde je odkaď? Kámo, odkud střelil? Hej, tak to mě řekni. Jak tady nikde nikdo není. Ale doslova. Tak odkud to byla střela? Počkej, já si vezmu ten kalašníkov asi. Tady fakt nikdo není, nebo až tady bude, že jo? Mám takový pocit. Až tady v té místnosti. Ale řekni mi sakra, kdo to tam po mně střílel, no jasně, tady je. Tak tam nikdo nebyl. Nebo že by tam střelil ten Landstan. Jo, ty seš taky malý problém. A hele, ten Landstan by se mohl čistě teoreticky vidět. Jo, počkej, tamhle zase kropí nějaký další. 100% poběží sem. Tak, jo, tady nějak vyletěl ten granát, že jo? Ne. Takhle ne. Takhle. Tady. Vezmu ten kalašníkov, pomoc, pomoc. Jo, dobrý, jenom 10 HPček mi to sebralo, to bylo v pohodě. Tohle mi sebralo víc. Ne, sebrali, netrefili, dobrý, v pohodě. Kalašníkov, všechno tady pobereme, všechno. Tak nábojů máme dost. To si přebiju pro jistotu, protože tam úplně nechci
vlítnout tak jakoby, že s holejma rukama, jakoby ne úplně s holejma rukama, ale... Jak vidím, chlapci tě poněkud podcenili, Tome. No, doufám, že teď už budou chytřejší. A hoši, dávejte pozor, ať nic nerozbijete. Je tu spoustu krásných a cenných věcí. Tady mi přijde, že možná jediný, co je změněný, tak lehce ta podlaha, jinak asi nic. A teď to tady začíná být jako fakt docela nátěr. A přestávám to tady dávat. Sakra, odkaď po mně střílej, kurňa! Tamhle vidím jednoho, jo, tamhle je další. Okej, pohoda. A vidím to, že jsem právě dohrál, hoši. Vidím to asi tak, že jsem právě dohrál. Nebo ne? Poslední tři životy. Kde je ten kokos s tím Thompsonem? Já se obávám, že jakmile vylezu ven, tak dostanu náklep. Pičo. Tady opatrně, huku, protože už přesně vím, co se tady stalo. Tady někde jsou se mnou, se zádama, takže se tam nesmím úplně nabíhat, aby se ke mně dostali. Kde je? Jasně, přesně, tady je jeden. Takže tady je druhý. Přímo. To je ončo. Ne, ještě tam je. Už tam není. Tak, teď to s tím Thompsonem. Ten by měl být tady takhle. Tak ho tady vyklepnu, hele, to je super. Někde někdo, halo? Jo, tamhle je. Ten je moc daleko, on na mě dostřelí, já na něj ne, takže jsem v nevýhodě, zkusím ho vyklepnout odsaď. Vyšlo. Oj, to ne. Tohle nebylo dobrý. Tak. Je někde někdo tady? Halo, pane? Je tady někdo? Chtěl by to lékárničku, protože mám hrozně málo životů, až mě to znepokojuje. Kdybych... Jo, granát, sakra. Granát, to není dobrý, tak. Tady zas mohli někde vybíhat, stoprocentně. Já je slyším. Ale nevidím. Když si tady vezmu lékárnu, hele, tam mi doplní aspoň 50 životů. Teď se sem zkusím nějak šikovně dostat. Jo, je nahoře na schodech. To říkal, že ho slyším. Nevidím. Ty někdo mohl bejt? Tady někdo? Haló? Tady nikdo není? To je divné toto. Dveře otevřít nejdou. Tak kam mám jít? Jsou dvě možnosti, buď to někde něco přehlížím, anebo je to glitchnutý. Aha, přehlížím. Fajn, dobře, ok. Budou to ty dveře naproti? Je tak čistě teoreticky. Jo, to víš, že jo, tady to je. A sakra. Tady to je, to je přesně, o, to prkna. Tak pojď. Pojď. Co jsem tady trochu ztratil, ale nevadí. Životy mínus. Tady nikdo není, haló, není, fajn. Možná o to líp. Tady nikdo. Ni. Ne. Ale tady vím, že už budou. Jo. Ale nevidím, že by tady byly třeba nějaký jiný obrazy nebo tak něco jako vyobrazeno. Možná akorát ta podlaha první, co jsem tam viděl v té chodbě s těma schodama, tak mně přišlo, že tam ty kachličky mají takovou jakože lepší texturu, ale to je taky jediný. Toho jsem si tak nějak všimnul. Same?
Ty vole, to není dobrý, kámo, mám hrozně málo životu. Tak ten by mě trefit nemusel úplně. Nebudu vybíhat teda. Ne. Jo, dobrý, je dole. Sice mě docházejí životy úplně neskutečným způsobem, ale musím se tam nějak dopracovat k tomu konci, no. No, tady je. Zupa. Tady byly jenom ty dva. Okej. Okay. Tak já si tady poberu teda AKáčku aspoň. No náboje. Tady nikdo nebyl? Ty ne? Ne? Tady? Taky nikdo? Pádem teda tady je to čistý, takže můžeme... Jsem zatím samým, neviděl jsem tady někoho běžet. To mi to jenom přišlo. No, jsem měl jenom halucinace, tady už jsem byl totiž. Stoprocentně musíme jít až teď nahoru. Tady nikdo, jo, teď jsou ty dveře otevřený. Už to je ono, už to chápu. Je to, co jsem chtěl. Co ale potřebuji dostat k tomu jednomu slavnému oknu. Myslím, že to bylo tady. Vypadá to, že si svoje nový parťáky podcenil. Možná ses přeci jenom měl přidat na jinou stranu. Ještě není všemu konec, Tome! Všechno není tak, jak to vypadá, Same. Salieri nás taky podved. O čem to mluvíš? Máme jsme všichni zařvali kvůli těm blbým doutníkům. Ale to, že celá ta riskantní akce je kvůli zásilce diamantů ukrytých mezi doutníkama, to už si Don nechal pro sebe. A to jen proto, aby nám nemusel vyplatit tak vysoký podíl. Tak si chtěl Pauli trochu přivydělat, když zjistil, že nás Salieri podvádí. On mi o těch diamantech řekl, Tome. Tehdy chtěl jenom utajit, že je má, aby se nerozkřiklo, odkud jsou. Navíc diamanty nemají nic společného s tím, že si nezabil Franka, který porušil omertu. A to je daleko horší, Tome! Jak vůbec víš, že jsem Franka nezabil? Za všechno může ta děvka, co si nechal běžet! Ty jsi úplnej lidumil! Nedávno se vrátila do města a my jsme ji náhodou našli. Do prdele! To víš, nemůžeš se spolíhat na slovo ženský. I když chápu, že to není jednoduchý zabít přítelkyni svojí ženy, musel jsem to udělat za tebe. Taky mě prosila a brečela. No a jak jsme zjistili, že na tebe není spolech? Trochu jsme si tě proklepli a přišli jsme na Franka. Same, opravdu si myslíš, že to všechno musí skončit takhle? Ještě máme šanci. Teď už není cesty zpět, Tome. Je mi líto. Dobře, dámy a pánové, akorát jediný, čeho jsem si všimnul, že Tom má sice džíny, ale jak si mu zůstala ta... Počkej. Teď mám zase beretu, zase nemám kolta, jak to, že v té cutscéně já jsem měl v ruce kolta a teď mám beretu. Do prkna! Hej kámo, tohle bude těžký. Hej tak, ale co to je? Do prdele! Pojď přeby si. Do... To je sračka. Tak a pojď, pojď. Pojď, prosím. Ty vole, to snad není možný. Jenomže s mýma 8 životama to asi nebude úplná sranda, hala. Tak pojď. Dobrý kámo, je to tam. Takže teď si vezmu to AKčko a tady ho rozkropím AKčkem. Přesně, hej, tak to je úplně legendární konec tohle. To akorát je trošku jináč. Tak pojď.
prdele! Ne, zase stejná situace, Tome. Zase se nemůžeš rozhodnout. Do prdele. Jo. Dokázal, ale oni tě stejně dostanou. Salieri tě dostane. Stal se z tebe zrádce. Jsi nebezpečný. A Salieri by si nemohl být jistý, že jsi mu odpustil Paulího smrt. Budeš se muset furt skrývat. Jako štvanec. Jednou tě stejně dostanou. Jako Franka. Oni ho našli. Jenom si mu prodloužil život. Ale nakonec ho stejně našli. A Frank to byl Donův jedinej opravdový přítel. Přátelství je sračka. No a to by bylo teda s modovaný mafie všechno, dámy a pánové, jo, je fakt, že ještě se vám se mohl střihnout ten konec, ale vzhledem k tomu, že ten konec už tady na mém kanále jednou byl a tady v něm nebylo vůbec nic jiného, byl v podstatě úplně identicky stejný, jak ten v té originální hře, takže z toho důvodu jsem ho sem nedával a vy můžete do komentářů napsat po případě, co byste chtěli dál za hru, jestli byste chtěli teda spíš ten Rise and Fall, anebo jestli rozjet nějakou hru na PlayStation 1. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka, takže zatím zdarec.